mami, můžu se tě zeptat na tátu? Jak se jmenuju? Garmadon! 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 No, když jste se spolu seznámili, byl táta už tehdy megapadou? No, bylo to takhle. Uchvátil mě. Měl spousty plánů, byl úžasně ambiciozní. Řekl, že chce dobít svět. Myslela jsem, že to myslí obrazně. Ale kdybych nepotkala Garmadona, neměla bych tebe. Přes den vyvrhel. Ahoj. Jeho táta všechno ničí. V noci hrdina. Ach ne, je tu Garmadon! Můžu na záchod? Vzduch je čistý. Žáci, pravý ninja ví, kdy má bojovat a kdy splynou se stíny. Kuku, kuku. Neskutečné. Tak jo, lidi, jdeme na Garmadona. Mě nedostaneš, ale nejdej, čo? Tak sleduj. Au, odkud to přišlo? Ahoj, tati. Lloyde? Správně, ale jsem Lloyd, tati. Baby, now we got bad blood. Od týmu, který složil Lego příběh a Lego Batman film. Klid, Lloyde, nikdo nemá dokonalý rodiče. No jo, ale já mám pocit, že bych měl Garmadona poznat víc. Abyste pochopili svou budoucnost, musíte se vrátit ke svým kořenům. Tvůj otec byl taky ninja. Přichází epický příběh. Lloyde, slyšíš to? Probudil se neporazitelné monstrum. Mňautru. Dobru a tátovi. Jste připraveni riskovat za Ninjago život? Ninjago! Lloyd, Garmadon, Cole, Mia, Coco, Jay, Kai, Zayn a Mr. Wu. Takhle dobře už mi dlouho nebylo. Lloyd, žiješ? Jo, ale asi mám něco s rukou, je to špatný? Bojím se podívat, jak je to špatný na stupnici od 1 do 10. Řekl bych tak, 7 celých ruka fuč. Lego Ninjago film. Brzy v kinech.